Já sice nevím, jakým právem jsme ho zabili, ale dobře, kromě toho, že... Ty si zastřelil, já jsem nezastřelil, ty si zastřelil. To úplně zmizelo. Mexikáno je fuč. Dingo nebyl finální boss, ale Mexikánec. Teď zastřelíme šamana. A hele, já to asi fakt dokázal. S odřenýma ušima. Kdyby jenom ušima, každopádně to vypadá, že jsem našel Prdeli. poklad. Že jsme našli poklad, chceš říct. Nebo snad popíráš, že bys tu stál i bez mé pomoci. Oba máte talent. A proto blahopřeju k tomu pokladu. Takže si fakt nekecal a nebudeš si na něj činit nějaký nárok? No, jak tak na něj koukám, ale ne. Stačí mi salamandr. Jo, je venku v soše. A jsou tam i další zvířata. Tak jestli chceš, založit třeba zoo. No, hlavně, že to dobře dopadlo. Tak to nějak zbal a zítra se sejdeme na náměstí. Já tě přenesu zpátky do tvého času. Cože? Ty jsi nekecal? Ty jsi fakt z budoucnosti? Jasně, co je na tom divnýho? A chceš vážně odjet? Já? No, ani nevím. Mám poklad, zachránil jsem si kejhák, naučil jsem se střílet, A po ničem jiném netoužíš? už jenom po pořádném bouráku a hezký ženský. Tak nabourat se budeš muset sám. Ale o jedné ženě, co by o tebe třeba stála, bych věděla. Fakt? A kdo by? Počkej. Nemyslíš sebe, že ne? A koho jiného? Říkal jsi něco. Jakože super, ale co tak najednou? Jsi hrdina, máš poklad, jsi slavný, zastřelil si Dinga. Co myslíš, že bys ještě musel mít jiného, aby tě ženy obletovaly? Já bych věděl. Mlč, pitomče. Takže nikam neletíš a příští týden se vezmeme. Jejda, ty to bereš nějak zostra. A tu zůstanem tady? Kde jinde? Konec konců máš zavedenou živnost a jsi teď slavný, tak co? Jo, ta holka má recht. Kam bys jezdil? Co zas blbneš? Ale slyšel jsem, že se hodláš ženit, tak ti beru míry na rakev. Zmiz, než ti nakopnu brejle, ty můro šedivá. No jo, no, snad se tak moc nestalo. A já zmizí. vám půjdu za svědka. A tak nakonec všechno skončilo ještě šťastněji, než se zpočátku zdálo, že by mohlo. Dingo a jeho banda byla rozprásena a šerif Emanuel i všichni ostatní šerifové jsou pomstěni. Šaman získal pro svůj kmen nejen purpurového salamandra, jehož léčivé účinky prokázal o 100 let později jistý norský badatel, ale i žlutou myš a smaragdovou kočku, což kmen ochránilo na věky věků a nikdo z Hatana palatů už nikdy neonemocněl ani nezahynul v bitvě. Majer zůstal sterkou na divokém západě. Stal se postupně šerifem několika významných měst, až skončil jako starosta slibně se rozvíjející vesnice jménem Los Angeles. Spolu s Terkou měli dceru Beverly, po níž pojmenovali část svého města, a syna Vegase, podle nějž zase nazvali nedalekou vesnici uprostřed pouště. Žili šťastně a spokojeně. Majerova rodina z našeho času se nikdy nedozvěděla, kde skončil její syn. Jednoho dne u nich zazvonil pošťák a přinesl jim dopis z Ameriky, ve kterém se dozvěděli, že právě zemřel vnuk slavného pistolníka z divokého západu a odkázal jim pohádkové bohatství. Za polovinu matka nakoupila oblečení, druhou propil zhýralý strýc. Majerovo jméno se nikdy neobjevilo v kronikách a jen ti nejstarší kmeti u táborových ohňů vyprávěli legendy o pokladu šerifa Bena, tlustém hrdinovi a čínské mafii, která ho z neznámých důvodů celý život podporovala. Pak byla vynalezena televize a kmeti zmlkli, což byl konec. Skoro to usínám. Musím podotknout jednu důležitou věc, že jsem to zahrál teďkom v kuse od
posledních místech, kde jsme byli ve městě. Takže těch miniher na můj mozek bylo hodně a já byl skoro náběh na mrtvici z toho. Úplně jsem u toho šílel. Aspoň ten konec nebyl úplně na hovno. Sheriff. To je podpis Majer? Verze 1.02 z roku 99 years. Kresby Jan Štěpánek, scénář Viktor Bokan. Program Jan Hloušek, Jan Brichta, hudba a zvuk Marek Bulant a Petr Havránek. Grafika Karel Hejkal a Robert Hejkal. Namluvení Zdeněk Kizar, Miluška Bitnerová, všechny role. Beta testing Petr Šeba s menším potem, Ondřej Vrachzach, nahráno v digitálním nahrávacím studiu BOM. Vytvořeno technologií CPAL. Tím se spousta věcí, vy si to jedete od začátku, takže to je na CPALu, no. To stejného jako Brány Skeldalu 2. A Kůka 2. Shodou okolností 2 hry, které jsem před touhletou hrou dohrál, všechny 3 jedou na stejným engineu, aniž bych si to uvědomil na CPALu. Akorát Kůka 2 jede na CPAL 3D a původně měla být na původním CPALu. Na to jsem udělal speciální pultovou epizodu, která ukazuje obrázky z toho, jak to vypadalo, když to bylo ještě 2D. Kůka 2. Tady ta hra je šílená. Má spoustu technických závad. Ten CPAL engine, jako všechny ty hry, jako jsou takový šílení, nic moc. Jako všechny tady ty 3 hry, co jsou na tom CPALu, co jsem zatím chcípal, budu to říkat chcípal, bude ten engine furt chcípá. Člověk se na to špatně podívá, ono to chcípne. Je tam někde časovač, člověk přijde do jiné obrazovky a ten časovač se neumí sám zastavit, protože už se sám sebe nenajde. Nevím, jestli jsem posunul se v paměti nebo něco. Katastrofa. Po technické stránce hra je katastrofa. Z hlediska hratelnosti point and click věci jsou dobrý. Mezihry, ty minihry jsou podle mě katastrofa. Hitboxy na tam, kam máte střelit, co úplně někde jinde, kolikrát než ta postava, nebo střelíte do ruky, nezastřelíte. Střelíte u jedný nebo dvou, ani jestli ta poslední, ale ta předposlední, tak u té předposlední, když jsem střelil do torza, tak ho to netrefilo. Tady jsem musel střelit někde pod torzo, asi do koulí. Nevím, nebo pod torzo, nebo doleva, nebo jak to bylo, ta pevnost, nebo jak bych to řekl. Ta jeskyně, aspoň ta pevnost, dobrá věc na ní byla, že byli zpomalený. Takže se to jako... Bylo jich víc, byli strašně malinkatí, bylo to celkově větší, jako ta lokace, po které se stříleli, ale oni byli zpomalení. Tady v té jeskyně byli obří, byli koresky to rychlí a stálo to koresky za hovno. Fakt ten člověk, já bych ho nejradši umlátil, co to vymyslel tady tuhletu mezihru, protože se tam klidně může stát, že za celý ten boj se že pokaždý se všichni oponenti objeví jenom jednou, nikdo zaraz, a nebo se vám může stát, že neustále dokola budete mít 2 naraz nebo 3 naraz a můžete se dostat do stavu, kdy je to neudělatelný. Což je podle mě naprostá chyba v designu, jo. To je úplná katastrofa. Bleh. Říkám jáč. Beta testing. Petr Šeba a Ondřej Vrachzach. Testovali to 2 lidi. Nevím jak moc, vzhledem k tomu, jak ta hra je zabugovaná. Ke konci té hry bylo vidět, že je to strašně odfláklý, ta poslední jako kdyby část, kdy se vydávají do kdy se vydává... Když po té, co skončí město, tak mi to přijde strašně odfláklý, že to bylo na poslední chvíli dělaný. Neotestovaný možná taky, ale nebylo tam jako pár předmětů, pár věcí, které jde použít a ještě to nebylo jako jako s tou cihlou, že bylo potřeba najít chybějící místo. Chybějící nebo otvor v rámci několika obrazovek, které jsou plný otvorů, na který nelze kliknout, ani nejsou aktivní. To mě taky dostalo. Ten konec, podle mě to chtěli mít dost delší,